A nyní dovolte, abych pozval naše první hosty, kterými jsou Anna Julie a Felix Slováčkovi. Felixi, vy jste tady poprvé, ale neurazíte se, když se zeptám Aničky, jak se cítí, protože když tady byla posledně, tak jsme byli v takovém období intenzivní léčby, ale teď to vypadá teda výborně. Děkuju, cítím se výborně. Jo? Teď se cítím ještě líp než kdy jindy. A zdravotní zpráva je taky dobrá, jak jsem slyšel. Zdravotní zpráva je naprosto v pořádku. No to vy, Felixi, vypadáte, že nejste úplně ready. Proč myslíte? To jsem to chtěl jenom zažertovat, ale... Druhá pravda je, já jsem to tam říkal v zákulisí, já jsem vás viděl poprvé, když vám byla asi 3 roky, měl jste motýlka u vás doma a dirigoval jste před televizí. Jo, tak to mi zůstalo. A mě zaujalo, že se dělají motýlky a sáčko už na tak malý lidi, jako jste byl tehdy vy, jste byl asi 3 letej. Ale dneska jste naopak, jak je vidno, příznivcem určitý volnosti, že jo, pokud jde o oblíkání. No, tak já, když mám nějaký koncert, tak... Tak si musíte si budu muset vzít ten... Je to takový montérky, takzvaný. No, ale vy máte po tatínkovi, hrajete na klarinet. No. To je rodině povinný, teda. Mně se to vyhlo na podstatě jo. V podstatě jo. Ale... Syn už taky začal hrát na klarinet. Syn, jo. No, tak čili vy to máte jako genetické onemocnění takové. No, tak... Že se narodí a dělá takhle, tak mu musíte dát něco do ruky, aby to nedělal zbytečně. No, ne, on sám chtěl. Jo, no tak to je to onemocnění. Ano, to je naprosto, nechápu, že to chtěl, protože u nás to, nebo u mě to bylo, dalo by se říct, povinný. Povinný. No. A saxofon taky? Myslíte mě? No. Jo, saxofon taky. Pane, jo, bych přál tatínkovi mě. Ne, tak víte co, těch věcí je potřeba udělat víc, protože jako klarinetista bych se neuživil. Hrajete, dirigujete taky, že jo? Já dělám těch profesí víc, protože, no, jak jsem řekl, ten klarinet je prostě málo. A baví mě dirigovat, baví mě hrát, zpívat. No. A Anička? Já jenom zpívám a příležitostně hraju. Ale jsem chtěla říct, že on je v tom ještě k tomu jakoby výborný, jo. Že on, no, tady to všechno dělá, je takový renesanční a někdo by si řekl, no jo, no, tak to bude dělat, no, tak v tom bude nějaký takovej, ale on je ve všem výborný, což, no, mě... trošku rozčiluje. Ne, ale tak počkejte, vy jste mladší sestra, že jo? No, my jsme o 12 let spolu. O 12 let, no to znám. Jo. Já tam mám bratra takhle. Ivana. Ale ano, ale mladší sestru jsem měl, bohužel musím říct měl, a od té doby jsem lepší sekretářku nenašel. Mm. A mladší sestra, když se to povede, je oddaná bratrovi. No. No, když se to povede. Jo. Ono se to u nás moc nepovedlo. Nepovedlo. Anička má svoji hlavu. A... No to měla moje sestra taky, no, ale v tom gruntu ale nebyla. To, my jsme si oddaný vzájemně. Přesně. Ono, když jde do tuhýho, tak vždycky nakonec bude brácha a ségra spolu. Nakonec si zbydete, že jo? Přesně tak. No a už jste vystupovali spolu, ne? Nějaký muzikálů jste byli spolu? Ve spoustě muzikálech. My jsme byli v Krysaři spolu. Ale celý to začalo s Sněhovou královnou, kde jsme byli vlastně s mámou. Mm-hmm. To jsme tam byli, tam chyběl jenom táta a ten se tam chodil často podívat, aby toho nebylo málo. Ale tam jsme spolu začínali a tam jsme spolu z Vostele doteď vlastně. Tam spolu jsme spolu začínali, nicméně potom jsme začali hrát další muzikály tady z téhle produkce pro děti. Nejsou to jenom pro děti, ale jsou to vlastně i pro dospělý, má to děj, který prostě baví i dospělý. Mm-hmm. A další prostě příležitosti nastaly a my spolu hrajeme rádi, máme vlastně i společný jako vystoupení jako koncerty, jo, takže... Aha. No a tak jak vy to tak jako prostřídáte, tak vy hrajete v muzikálu, pak teda někde hrajete na klarinet nebo na saxofon a pak někde dirigujete ještě vážnou hudbu třeba. No. Jo. Teď jsem naposled dirigoval Vyšehrad od Smetany, aha, protože bylo 1100 let výročí mučednické smrti svaté Ludmily. Aha. No ne, to je pozoruhodný, ale je to krásný. Trošku vám to závidím, že si takhle můžete prohánět těma žánrama.
Je to pestrý, mě to baví. A... I když já tomu nikdy, jak oni vždycky píšou, dirigent, jak to předvedl třeba, jo? No. Jo, tak já si vždycky říkám, a jak to jako poznáte tam? Tak oni hrajou, on tam dělá na ně jako pečty a harfa a no. Tak. A dobře, to chápu a může to dát blbě třeba. Ale to by bylo asi divné, ne, že by to dal brzo nebo později. A oni pak řeknou, někdy píšou, vynikají se, někdy ho kritizujou, že to předved tu druhou větu, že to ztratilo dynamiku nebo co. A já si říkám, ale za to on nemůže, ten dirigent. Ale to píše ten kritik, který to nedělal. No, mně se to líbilo jako dítěti hrozně. A já jsem se díval na sebe, když jsem dirigoval do zrcadla a i mě to slušelo. A pak sestra musela zpívat podle toho, jak jsem dirigoval. Tak? Já to měl nahoře. Vysoko, tady zpívala nízko, pomalu a rychle. A já dělal rychlý změny a ona je musela chytat. No, a když nějak jsme opakovali poslední pasáž. To jste měl z toho Bugs Bunnyho, ne? No, já jsem to měl v hlavě rovnou. Měl jste to rovnou, jo? No, to já jsem tím to... narodil. No, tak jste geniální. No a Aničko, vy jste teď udělala novou desku nebo písničku jenom? Já jsem udělala desku celou, no. Celou desku. Celou, já jsem se nudila, tak jsem si řekla... Vy jste vlastně, tam je ta písnička, tam měla úspěch, ale do toho přišel ten covid, že jo? Je to tak. Padám, nebo která to byla? Nepopsaná. Nepopsaná. Nepopsaná to byla, protože byla taková nepopsaná a skvěděla z toho úspěch až. No ale tak covid vám to trošku přerušil, no a teď už to bude snad dobrý, ne? Doufáme, tak my jsme měli docela hezký léto s kapelou, my jsme začali být pod novou booking agenturou, takže se nám to trošku rozjelo, jo. Ale teďka co se uvidí, co se bude dít na Vánoce a na podzim no to je jasný, a co se zase bude zavírat a otvírat, uvidíme. No tak vy jste o hodně mladší než Felix, tak Felix už taky má ty děti, že jo, a různý pokusy o rodiny, takové manželství, že jo? Na manželství ne. Na manželství ne, ale máte dvě děti, ne? Mám, no. No, a s dvěma ženama? Jo. Dvěma, no tak to je ideální. No než je vidíte, jak se to vyvíjí, tak i ty děti, že jo, že můžete studovat, to dělám já, vliv matky na kvalitu dítěte. To je, no, o tom se by dá psát eseje. No. Já mám 5 a 10. No, 5 let, já myslím, že máte 5 dětí a 10. Ne, ne, 5letýho a 10letýho, jo, jo. No, 5letýho a 10. A oba kluky. Oba kluky, no. No, tak to si super. Užijete, no. Jo, já si to užívám strašně a někdy mám nervy až úplně takhle někam, ale je to super. No jak to máte s těma dnešníma těma střídavýma péčema a tak? Máte to dobrý s těma partnerkama? Jako tu domluvu? Jo. My se bojíte říct pravdu, že jo? No dobře. My se domlouváme, tak, my nemáme střídavou, nemáme to soudně daný. Máte to daný na dobrý vůli. Ano. No tak to jste lepší taková kategorie. Přesně tak. Jo. No a takže máte 5letýho, 10letýho a to si je půjčíte oba najednou někdy? Vždycky co nejvíc se snažím, aby byli kluci spolu. Jo. Mají spolu krásný vztah, mají se rádi mezi sebou. A vy máte partnerku? Ne. Jo. Či vy se o ně staráte sám? No, teď se o ně starám sám. Jako jim vaříte třeba? Diriguje. No, pořád. Já jsem máma i táta. No a vy, Aničko, můžete pomoct Felixovi, ne? Můžu, ale nepomáhám. Vy se staráte o svou kariéru a ona si zase stará o svý děti. Tak že? Já jako bych ráda pomáhala, jo, ale ono to většinou je tak jako, co děláš ve tři? No já jsem zrovna tady na natáčení, jo jasně, tak nic. Tak to nejde, že jo, tak se domluvat. A co, protože by potřeboval něco? Kvůli dětem nebo co? No, že jo. By Felinka nebo tak. A já bych ráda, jo, to je hrozný, já si připadám jako hrozná teta, ale ono to někdy prostě nejde. Ne, no. Není to? Je to výborný. Jo. No ne, tak ono to není snadný, takhle mít dva syny je docela zápřah a 5 a 10 je docela dost od sebe. Je, ale naštěstí ten starší má s tím mladší trpělivost. Jo. Je strašně hodný na něj. Takže tam je to je výhra, no, že oni, že se tak nervou, že jo, kdyby byli od sebe rok nebo dva, tak jsou furt jak koně. Ano, to je jako koně, no. Ale tady ne, tady prostě ten starší to vždycky odnese za toho mladšího, no. A ještě mě řekněte, když vy se takhle staráte o ty děti, tak pozorujete tam nějaký prvky genetický, co mají po vaše moci, co po vás, jo? Ano. To někdy bývá nejtěžší, že jo? No ne, tak
je vidět, že mají hudební... Jo, malej už dělá zase taky. Malej, ten nejmladší, ten pětiletej, tak ten... Teď hrál zpívá. Na piano něco, ne, hezky? No, zkouší na piano, zkouší na bubny, ale je prostě vidět, že má hudební sluch. Má ho. Má ho. No, oba mají. Zajímavý, že vy máte všichni pořád hudební sluch. No tak totiž tam nebylo od toho táty a od mámy tam nebyl nikdo, kdo neměl hudební sluch, takže už... U nás v obráceně, u nás nebyl nikdo, kdo by měl. A celý staletí teda. No dobře, ale zase... Adam i David jsou... To je otázka na matku, jak přišli k tomu slovu. To je delikátní věc, kterou v rodině přecházíme. Jako. Já u nás nikdo nic. Jako, u nás to vlastně vypadá, když někdo se pokusí zpívat, že kvílí. Že má nějakou bolest. Nebo tak. My doma kvílíme, ale říkáme tomu, že tak pracujeme. No. Tak ono je to... No ne, tak ale je to zajímavý, že to je tak výlučný, že nějaká rodina to má, druhá na to čumí a nic, jako. Tak, je to dar od Boha. No, asi. No, to se to takhle dobře řekne, no. To je vidět, jako teda, ten pánbu se ke spravedlnosti má daleko, teda. No. Ne, tak někde dál, někde ubral. Já zase neumím matiku vůbec. No to já taky ne, to mi taky, taky ne. My tak... jsme vlastně jako chtěli umět aspoň zpívat, protože jinak neumíme nic a nemáme sluch, čili... Jako... Umíte malovat? Ne, vůbec. Nikdo. Ne. Celý staletí. Ne. My taky ne. Já nenamaluju nic. Nic. My taky. Psa, kot, ne. Nic. My umíme jít třeba na tramvaj nebo takovýhle věci. No jako základní úkony přežití a jinak... Ale herectví a divadlo umíte. No neumíme, my se takhle chováme i doma, ale někde to natáčí, jo. No, tak... My neumíme vůbec nic. Ideálně. Ale vy jste docela mladý na to, že máte už desetiletýho kluka. Jste byl takový jako uspěchanej trošku. Přišlo to skoro... Přišlo to hned, takzvaně. Jo? No. Přišlo to prostě na poprvý, to vyšlo a... No vám takhle vychází všechno, jak jste na to zvyklý, že jo? Ale tady já jsem nechtěl, koukal, aby to tak bylo, že jo. Že to není jako klarinet, že to dáte do futrálu a odpočnete si. No začalo nekonečný hraní nějak. Tydli. Tak sám dobře víte, že je zatím strašně práce, že jo. Já nevím teď, o čem mluvíte. No tak... O hudbě nebo o rodině? Obojím. Obojím. No. Obojím. No, tak ale 10 a pak byl druhý pokus. Jo. A čím to je, jako, že to nevyjde nikdy, nebo co zatím teda, zatím, tak ono dva pokusy, co to je. Že to nevyjde. No. Jak to... myslíte, že to nevyjde? No tak nežijete s těma partnerkama, co jo, tohle, máte, že nevyjde. Tohle jako, že nevyjde úplně. No tak, tak říkám dva pokusy, no tak co? Jo. Ale tak asi jak si to vysvětlujete, nebo... Není to se mnou jednoduchý. Není, jo? Jste jako náročný jako partner pro tu... No, Anička přikivuje. To bylo takový zamýšlený přikivování, no. Jo. Tak... Každý vztah měl svoje a myslím si, že se to odehrávalo po každý jinak. Nakonec to stejně skončilo stejně, takže... Bylo strašně zajímavá přednáška. Prostě... Taková mini manželská poradna. Každý vztah měl svoje. Tak já vás nechci týrat. Ne, já to asi neumím. No. Já to asi neumím. Já jsem zkrátka moc velký samorost. Jo. A neumím v tom vztahu... Bejt ten partner, jo. ...fungovat, jako no. Jo. Dělám si, co chci hodně. Myslíte, Aničko, že má tak pravdu? Tak třeba, kdybych se narodila dřív než po 12 letech, tak bys byl takový samorost. Že bys si rostl se mnou. Víš? No ale tak vy jste byli od sebe tak daleko, že hrát jste si spolu vlastně nemohli, že jo? No my jsme v podstatě jedináčci. Oba. Jedináčci, že jo? Jo, vy jste měl babičku nebo co? Mě... A vychůvu, že jo? Ano. Čili byste se sešli v 18 letech. No. Ahoj. Na koncertě. Ne, to ne. Já jsem s Aničkou měl hezký vztah, když byla malinká. Já jsem jí přebaloval
dělal jsem spoustu věcí. Takhle, takže... kolikrát? No, tolikrát, že jsem to potom už uměl. Jo, opravdu? No, jasně. No. Tak mě těšilo. Anna Julie a Felix Nováčkovi. Všechno umíme mlčky.